Pan Odvárka je tady, jasně ho vidím, výborně. Dámy a pánové, dneska zprávy nebudou, byla by škoda času, protože mám tu čest a potěšení přivítat jako prvního hosta naší velkou sportovní a olympijskou hvězdu Ester Ledeckou! Dobrý večer, Esterko, dobrý jak večer. Se máte? Dobře, skvěle, ne? Skvěle, no, krásně, děkuju moc. Doma plno medailí. Já jsem mluvila, že jsem byla taková jako zmatená, že jak to začalo lítat, mně se strašně líbilo, jsem to chtěla všechno chytit. Mně se to taky líbilo, vlastně. No. Ale tak musíme udělat takovýhle přivítání. Je to krásný, děkuju moc. Vy si ho zasloužíte, ono je to v podstatě neuvěřitelný. Mimo jiné, my tady máme ukázku, protože já miluju ten konec toho vašeho vítězného dojezdu. Jak vy jediná nevíte, že jste vyhrála. To máme tady, tak si to můžeme pustit. Už jste to určitě viděla, ale jo, to je něco úžasného. Jak vítěz neví, že je vítěz vlastně. To se jen tak nevidí. Parallel snowboard gold could be in the medals in the Super G. Big mistake off the last jump. Ledecká has gone into gold medal position. Gold medal. It is the biggest upset in the history of the Winter Olympic Games. A teď se dívejte, ale... Czech Republic has won gold. Racer number 26. Ester Ledecká still can't believe it. She is the Olympic champion of Super G. You're the Super G. Oh, bravo. Já, jestli dovolíte, tak bych vám k té medaile ještě předal takovouhle kytičku. Jako na to poděkování. Přivoňte si, dáme jí semhle. Tak, prosím vás, ono teda zapomněli jsme ukázat, že to bylo o tu jednu setinu vteřiny. To je jako něco šílenýho, ne? O fous, no. No to je o fous. Kliká, no. Počkejte, tak já to... Ona nedrží totiž tomhleto. No, tak to dáme takhle. Ale... A pak jsem koukal, vy říkáte, že na ty tiskovky chodíte v brejlích lyžařských, protože se nechcete líčit. No, nebo tak jako já nejsem... Nejste namalovaná. Namalovaná už od rána, že jo? A to já chápu. Stát kvůli tomu o půl hodiny dřív. No, to chápu. To zase tak rychle nejde, to malování, takže... A hlavně jsem nečekala, jako, že to takhle dopadne, že půjdu na tiskovku, tak jsem nebyla jako připravená. No a teď jste krásně namalovaná. Jste hodná, jste... Já jsem to teda nestihl dneska. Takže já si ty brejle vezmu. Jo, jo. Tam, no. Dobrý. Musíte, vy jste krásný tak. Je to pravda, no. Ale já jsem si říkal, že je to výhodný, protože člověk má pocit aspoň, že je trošku schovaný, no. Jo, i když to tak úplně třeba a hlavně nemá. Nikdo neví, kam se koukáte zrovna. No, to je taky nevýhoda. Pravda. No a pak jsem samozřejmě nezapomněl, že vy ráda to sladký, tak já tady já mám. Já to mám ráda, že jste nezapomněl. No, to já jsem nezapomněl. Naopak, s ohledem na vaše sportovní výsledky jsem mi přitlačil, takže tady máme... Ale sundali jsme ty obaly, aby to nebyla reklama, ale o to je to zajímavější, protože to můžeme testovat, jo. Že jo? Že jo. A vy třeba byste mohla poznat, která je která. Mm. Můžete začít, čím chcete. No tak třeba tuhle hned, tak. No a počkejte. To, můžu už začít? Ne, můžete, no, no, můžete, můžete. A pořád vám chutná čokoláda? Jo. Jo? To je to vaše, jo? To je moje, no. Vaše. No ale tak já se na to koukám, ono, když je to o jednu setinu vteřiny, tak to vlastně jde taky vyhrát jenom díky už dneska těm moderním technologiím, protože před 20 myslím. Lety by to možná ani nešlo změřit, jo? Hmm. Co jí říkáte? Dobrý. Jo. Hmm. Můžeme... Aha, ožiškovat trochu. Trošku? Hmm. Asi dám taky, no.
A vy máte ráda jenom čokoládu nebo vůbec jako sladký? Jde o to, co bude sladkýho. Sladkýho mám tohle. Co tam máte? Je to jako paráda nejvyššího kalibru. To je úplně oslavný dort. Můžete to taky potřebovat, to je úplně oslavný dort, hele. Děkuju. No to máme spolu. Jo, no. Počkejte, já tady na to budu mít nějaký nářadí. Tady máme nožejk. Prosím, tady si můžete nabídnout. Já jsem tak ráda chodím. No to se nedivím. Mám to rozříznout? Že si já už se hned na to vrhám. Ne, no rozřízněte to, no samozřejmě tak na to strašně moc děkuju. Není zač, já se jaký těším. A tady máme lžičky. Teď to trošku to padá, jo, z toho, tak se omlouvám. Jo, ale to je speciálně udělaný jaksi pro vás, na vaši počest, opravdu na zakázku. To je úžasný. No. Vypadá to teda výborně. Ale vy během té sezóny nemůžete moc sladký, ne? Já bych vám nabídla, ale jako ne, to kolik ne, toho oni nemáme. Nechtěj. Vy pak nezbylo na nás, no. Oni měli, než přišli, já je viděl, no. Tak, to vrhněte sem. No, tak jste si dala pěknou porci. No, to je pro vás. No, já si dám trošku menší, jestli dovolíte. Už si dejte vy jako super G a já si dám nějakou... Mě udělejte takovou menší, jako slalom jenom takovou. Ono to jako není to jen tak. Není, no, tak stejně jde hlavně o toto do sebe dostat. No, jasně. Tak počkejte, tohle uhnu, no, výborně. Dobrý. No, tak. Dobrý. Dobrý, tak si můžeme dát. Tak prosím. Uvidíme, co tomu řekneme, no. Prosím, dejte si. Děkuju. No, ale myslím takový to, když jste v té plné sezóně, tak na vaše zdraví a na vaše úspěchy. Děkuju. Tak to vy musíte mít takovou tu zdravou stravu, ne? Jo, to já dodržuju hodně. Jo, tu sportovní. No. A oni říkají, že vy jste, vůbec, že jste takový sportovní, jaksi maniak trošku, že ráda trénujete. No, bylo chytrý vám dát ten dort. Ale je teda úžasný, ne? A jaký jste měl rok vy? Dobrý. Já žiju takhle v podstatě od dortu k dortu. Jo. A moje sportovní zážitky jsou, že čumím na vás televizi. A když dojedete, tak jsem spocený tou nervozitou, jak to dopadne. A já musím čekat, co oni ukážou, že jo. Všimla jste si, že ty zahraniční novináři, ty řvou, ryčej, protože ty český jsou takový odměřený. Oni pořád žijou v té iluzi, že být emotivní znamená, že jste se nějak neovládla. Že jako jste nezvládla svoji vlastní emoční stránku, tak jsou takový vyváženě mrtvý. Ale teď jsem koukal, vy nebudete moci příští rok v obě ty disciplíny? Jako myslím... S nás na mistrovství. No, kvůli termínům nebo co? No, ono se ještě úplně přesně neví, jestli ten snowboard bude v tu dobu, kdy je teď napsaný. No. Takže je možný, že to trošku posunu, ale pak by to šlo. Jako pokud to bude, tak půjdu. Samozřejmě v obě. A někde jsem čet, že uvažujete ještě o windsurfingu. No jasně, tak jako... Jo. No tak vlastně mám volno, že jo. To je pravda, v létě máte volno, takže že byste si dala vodu. No, ale neměli bychom zapomenout, že jedním z vašich důležitých sekundantů, vy jich máte víc, kolik jich máte? No, vlastně moc. No tak asi, no. Osena, Kupku, Ondru, Tomase, Justina, Majka, Robího, Vercha, Sigiho. Pardon, to jsou furt ty lidi, nebo si říkáte jména, jako... Který lidi, co jste poznala, jako přes lidi. To
tohle byla půl sjezdovky, co jste řekla. Tolik lidí tam ani není někdy, jako kolik jste chvíli. No. No. Pak Píňáka. Cože? Belmonda. Péťu. Maminku. Takhle. My tomu musíme stihnout do hodiny. A ještě tu máme nějaký další lidi. A jedním z nich, dámy a pánové, je právě Ondřej Bank. Ondřej, dobrý večer, dortiček. Jo, jo, dejte si, tak teďko mimo sezonu to jde. Pak tady máme ještě čokolády, ale to máme, kdyby jako náhodou nám to došlo. Ondřej, jaká je vlastně vaše přesně pozice? Teda on, i váš bratr přece pracuje tady pro Ester, že jo? To byl ten Tomas. To byl ten Tomas, no. To byl Tomas, jo? No. Tomas je vlastně šéf, já jsem asistent. Asistent, no. Ale tak co je vlastně přesně vaším zadáním teda v rámci spolupráce se Ester? Se nemůžu soustředit, ale... Tak jeste a necháme to na potom. Pozor, jako aby, kdyby tady náhodou nevěděl, Ondřej Banky je náš nejúspěšnější alpský lyžař vlastně, že jo? V naší historii. No a jenom abyste věděl, že já vím, no. Ale, no ne, tak tady vyjmenovala jste tu množství lidí, tam každý něco dělá, ale tak jsem chtěl vědět, co tam děláte vy. No a právě, jo, já řeším takové jako věci ohledně lyžování. To je ale zajímavý teda. A tak, no. Dobře, a třeba ta příprava na to Super G, tak... Ne, máte nějaký speciální úkol? Máme to rozdělený, brácha spíš na tu organizaci, nebo ne spíš, ale řeší víc organizaci a věci tohohle typu. A já pak, když jsem tam, nejsem na všech závodech a na všech trénincích, ale když jsem tam, tak spíš řeším takovou tu taktiku závodní a tu no stopu a třeba... závodní a tak. A Jan, jako taktika je přece jedna, je co nejrychlejší, ne? To jí taky říkám, ale... Esterko, je to tak? No. Je. Ale to je vždycky akorát potřebuji připomenout. Podniko. A to je tady Ondra, to vždycky přijde, řekne, musíš být nejrychlejší, lidi všechno. A vy vždycky řeknete, ježiš, díky. Je, jo, aha, tak. Já zapomněla. No, ale já jsem někde čet, já se v tom nevyznám, ale... Někde jsem čet, že ten závodník tam nesmí u tohohle... Super G, ale ten štáb tam může, jako, nebo ten tým? Mm-hmm. Čili vy tam můžete, ale Esterka tam nesmí na tu trať, jako. Jo. To je jedna z věcí, co já se vlastně taky učím, protože jsem do toho naskočil a vlastně nevím, jak se tyhle trenérské věci dělají. A postupně se učím a tohle je jedna z věcí, která mě baví, že vlastně já tam můžu jít dřív, než jsem předtím mohl jako závodník. Mm-hmm. A snažím se to tam projet co nejvíckrát, abych vlastně já chytil ten vjem z té trati. Aby to projedete? No, ale musím dělat jako, že to nejedu. Jako, že jedu... Jako, že se něco svezlo z kopce, nebo co? No, ono by se to správně nemělo jako jet, že jo? Úplně mělo by se to jako stahovat a my bychom si to měli prohlížet jako trenéři. Ale to dělá brácha. A já počkám nahoře na startu, až všichni jako odejdou a pak to zkouším si, co nejrychle. No a pak říkáte Esterce svoje dojmy z toho? Jo. A ještě to natáčím na kameru, aby to mohla jako i vidět a naučit se to třeba den dopředu. A k tomu si jako řekneme nějaký věci a už den dopředu ví aspoň trochu, jak ta trať vypadá. No, no a to jde, jako Ester, vyjedete teda dolů a... Vyjedete dolů a jste schopná v tom fofru si říkat tohle, jak říkali kuci, že tady máme doleva, nebo co? To byla otázka na mě. No. Pardon, jak se soustředila na tu čokoládu. Já vás chápu, já mám tohle na saku. Že... Bude mít bandy radost, no.
jestli se můžu jako soustředit při té jízdě. No jestli na tohle jde myslet během toho fofru? No, já nemyslím na nic jiného v podstatě. Jste nějaký unavený, Ondřej? Ne, já jsem musel, no, to je jedno. Ale... Co? Já jsem musel nakupovat a mě to hrozně unavuje, ale... Už jste musel nakupovat? Prosím vás, a co jste nakupoval? No, tak oblečení, boty a tak, protože jsem zjistil, že nic nemám a... Ale opravdu nic. Jo, byste se teda oblík, než jste sem šel, to je hezký. Ještě tady, když jsem měl vcházet, tak mě odstřihávali cedulku strička, že by to nebylo dobrý. Teď kdy máte takovou dovolenou jako? No, takový větší volno, no. Myslím o toho lyžování. Jako od lyžování, potom mám 14 dní. A potom budu mít 2 měsíce, protože budu surfovat. A jako zase se soustředit na letní přípravu, takže jako kondičku a tak. No ale takže vy vlastně jste skoro celý rok na sněhu. No tak skoro, no. A to je vaše radost. No to mě to přijde dobrý. Sníh. No, sníh. No to nechápu. Ne. No tak ale je pravda, že na horách je to něco jiného než ve městě. Já to tady úplně snáším, když přijedu sem. Tak jako já tady jsem jako třeba 3 dny za celou sezónu, jo? Že jenom přijedu vybalit tašky a zase zapalit a jedu. Ale jako fakt je to hrozně nepříjemný, tady ta zima. No to je. Člověk neví, co si na sebe má vzít. No co pak co na sebe vzít a jak říkám, tady nevíte, kam máte zaparkovat auto a takovýhle. Jste začala uklízet tady jako. Ne, se to líbí, jak je to takhle na tom červeným. Ne, mně se to taky líbí, jenom je to blbý, když to takhle uklízíte, tak já mám nutkání, že bych vám měl pomoct. A... Mně se jako opravdu nechce, no, ale, protože to je na půl dne, jo. No to jo. Vy jste pořádníček, jste? Ne, ani ne. Ne, to mě těší, no. Ne, tak ono ve sportu to ani tak moc nejde, ne? No, mně to nešlo teda, ale. Jako takový to, že bych si dal ruksáček a tady boty a tady lyžičky a tak si to jako narovnal, to tam moc nejde. Já se vždycky snažím mít všechno tak nějak suchý, ale já mám těch věcí hrozně moc, takže já když někam dojedu na pokoje, tak prostě než tam kluci nanosí všechny ty tašky. Ale mě to nosí všechno na kopec, ty, všechny ty věci. Všechno sebou? Všechno ne. Třeba 300 plíšáků na bedu. Vypadá strašně vtipně, když si to vezmu potom oni, protože oni nosí ten batoh, abych si neničila záda, protože je strašně těžký, protože tam mám strašný kravin, že jo. Tak abych to nenosila, tak to hodím vždycky na ně. A chudáky. A to. A oni ještě musí chodit a potupně na to mít ty plišáky, což je hrozný, že jo. Bych to možná měla sundat. Ale tak vy vlastně si tak trošku nosíte domov sebou, že jo, s těma plišákama a s tím vším. No. Jo, že no. Si tam uděláte takový zákoutí. Víš, pan Kraus tomu rozumí. No? Pan Kraus nenosí ten baťoch. Tak já myslím, že jedno vás spojuje, že minimálně vás dva, že se nebojíte. To asi ne, no. Já se teda bojím teďka už. No, teď už se bojte. Teď už se bojím, protože je fakt, že teda jsem měl takovej divný stav, když jsem byl letos na prvním závodě, tak jsem fakt se jako bál, nebo nevím, co to bylo. Ale když Ester vyjela, tak jsem měl takový rodičovský strach úplně. No, to je ten jako... rozdíl, když člověk jede sám, nebo ta zodpovědnost za někoho jiného. Takže to bylo to. A už postupně, jak vidím, že jako, jak na tom stojí a jak jí to jde, tak už ten strach nemám tak velký. No. Každopádně naše hluboká úcta. Oběma vám děkujeme moc. Taky děkujeme. Ester Ledecká, Ondřej Bank.